bývalý ředitel hvězdárny a planetária hlavního města, ale třeba i spisovatel v oblasti astronomie a kosmonautiky. Marcel Green se stal už 60. osobností, která od roku 1990 převzala titul čestného občana hlavního města. Byl významným ředitelem planetária hvězdárny, zakladatelem tady v podstatě astronomické tradice v Praze. Vychoval zde množství svých následovníků i pana nového pana ředitele, pana Jakuba Rozehnala. Jeho přínos v Praze je naprosto neoddiskutovatelný. Pracoval v planetáriu přes 50 let, pracoval nejen v planetáriu, ale zároveň v různých astronomických institucích. No a v té odborné a i laické veřejnosti je znám jako jeden z největších odborníků v tomto oboru. Jsem nejenom Praze, ale všemu kolem Prahy a kolem hvězd věnoval část života. Narodil jsem se v Chebu a vyrůstal jsem v Českých Budějovicích. O to více mi milí ocení tady z Prahy. Marcel Green nastoupil do pražského planetária před více než 50 lety a v roce 2000 se stal jeho ředitelem. Vážím si každého i malého krůčku blíž k poznání vesmíru jako celku. Je spousta práce i pro další generace. Snad ta moje generace a lidé, které jsem já vychovával, přinesli velký kus a jsem vděčný osudu, Bohu a všem kolem mě, že jsem se to mohl zúčastnit. Marcel Green řadu let aktivně působil v České astronomické společnosti. Je členem Rady pro kosmické aktivity a v roce 2003 stál u zrodu České kosmické kanceláře. Lukáš Kubát, Televize Praha.